hněv ten, ten hrozný den, k soudu poslednímu člověk vstane, strach nastane hříšníku každému. Spravedlivý Pán se zjeví, soudcem světa bude, nic zapříti před ním skrýti nikterak nepůjde. Co já, bídný člověk vinný, mohu svůj prospěch klást, i pravdivý, spravedlivý strachem se bude třást. O králi náš, o soudce náš, z trůnu velebnosti nás laskavě zveš ke slávě, popřej nám milosti. Vzpomeň, Pane, že jsi k záchraně vydal život za nás. Ať nestratíš, nezatratíš nás v ten poslední čas. Thank you.